stánkařů je zde plno. Kolik těch stánků letos tady v muzeu je? Máme tady 96 prodejců, sortiment je různý samozřejmě, od vánočních ozdob, vazby, věnečky, svícny, keramiku, plus samozřejmě i občerstvení, které si mohou dát v prostoru muzea i před muzeem. Paní Zajíčková, vy tady nejste letos poprvé, víte, pokolikáte tady asi jste? Já bych řekla, že jsem tady tak po desátý. Co letos nabízíte? Vidíme, že sortiment je široký. Letos nabízím obaly na knížky, kosmetické taštičky, voné sole, měděné záložky a plno jiných věcí krásných. Jak dlouho tady budete dneska? Až do konce. Kolik jste ráno stávala ve 4, už jste měla prodejní horečku? Ne, já jsem si to všechno nachystala večer a vstávala jsem v 7. Večer jsme vás viděli v divadle a teď už jste zase tady. Co nabízíte tady v muzeu na Stříbrné neděli roku 2016? Nabízím to, co včera. Svoje knížky, kterých už moc nemám, a hlavně kalendáře, kterých je posledních pár kousků, protože se údajně vyprodal celý náklad, ale to nejenom tady v Chrudimi, ale i jako v republice, takže jsem docela, jako, neříkám pyšná, ale prostě těší mě to, že je o to zájem a že se ten kalendář dobře prodává. Paní Skopová, vy jste tady určitě zaslouženě, protože vy jste ta matka toho projektu, který se tady právě koná, kdy to všechno začalo. No, já právě jsem se dívala na ten obrázek, který je v průčelí, ta Chrudim s tou zlatou kometou, a spočítala jsem si, že vlastně je starý už 23 let, že to je od roku 1993 tradice. Takže už docela jako skutečně tradice už to má. Ještě si pamatujete, jak jste to všechno vymýšlela? Tak vymýšlela, víte, ono to přijde tak nějak jako v tom fofru, který tady byl v besedě a doposud trvá, tak to jsou vždycky takové jakoby záblesky, nápady. A vždycky záleží na tom, jestli se to realizuje a jakým způsobem, a tohle to naštěstí ty projekty velký, které jsme tenkrát vymysleli spolu s Jirkou Kadeřávkem, to prostě byly takové nosné akce, které jsou doposud jako obžinky a kateřínské posvícení, a ta Stříbrná neděle, to jsem teda fakt vděčná, že to pořád se dál jakoby nese a traduje, protože je to úžasný zdroj vlastně takový, já jsem to nazvala tehdy jakoby malý dárky pro velkou radost, protože to jsou opravdu drobnosti, které si lidi kupují k těm větším dárkům jako doplněk, a hlavně nejdůležitější je to setkávání. O tom to bylo, protože já jsem si říkala, to je škoda, že ty lidi se setkávají, když tak jenom někde v hospodě, chlapi, že jo, ale aby se setkali celý rodiny a vůbec známí, tak to je taková příležitost tady, že jo. Daj si vínečko, svařák, daj si prostě zobnou cukroví a projdou tady ty stánky a potěšej se, a je to taková vánoční nálada. Vy jste včera avizovala v divadle, že se připravuje nová knížka a že už je takřka v tisku. Co to tedy bude? Ona není v tisku, protože ta dá velkou přípravu grafickou. Já jsem ji už odevzdala ke zpracování a hodláme do ní ještě natočit CDčku teďka někdy v únoru. No, je to knížka, kterou jsem nějak, ani jsem to tak neplánovala, ale vyšlo to tak, že by měla přijít na světlo světa nějak v příštím roce, asi na vánoční trh, až předpokládám někdy začátkem října, koncem září. Je to knížka, která je taková národopisná o regionech Čech, které byly jakoby původní regiony etnografický, nikoli politický. Takže ty lidi už dneska, málo kdo to zná, ty regiony, a je to vlastně tak, jak se tam žilo, prostě celý ten popis, jsou tam i písničky, takže ať se lidi nechají překvapit.
protože pane Čechovský, vy jste vyrazil na dnešní Stříbrnou neděli do Chrudimského muzea se známými a s manželkou. Co jste si dali? Teď jsme si dali medovinu na uvítání, aby se nám tady líbilo. Chodíme sem tradičně už hodně let na tuhle Stříbrnou neděli. Je vidět, že medovina píše, protože jste se lehce orosil. No jo, je to teplý a takový uspěchaný. Člověk spěchal, aby tady byl brzo. A kolik máte dneska vyčleněných finančních prostředků na tu akci? Tak o to by nešlo tolik, ale tady je to spíš o podívání, jo? Ty zvyky vánoční a předvánoční. Takže víceméně taková společensko-nákupní akce. Tak, tak. Ano. Thank you.
Sin už čeká za mnou, sklon
My jsme děti mateřské školy u stadionu a přišli jsme vám popřát krásné Vánoce. Bim bam, bim bam,
čeká nás písnička o tom, jak jsou krásné Vánoce.
hlava, o, zhlížejme vzhůru. Yeah.
Tedy požené. Štěstí, spokojenost a ať se vám daří.